Na místě, kde v současnosti sídlí Fight Gallery, byl v polovině 19. století založen rozsáhlý tovární areál, takzvaná Vaňkovka. Založil jej brněnský rodák, podnikatel, filantrop a mecenáš Friedrich Vaněk, který významně přispěl k průmyslovému i kulturnímu rozvoji Brna. V galerii, která nyní sídlí ve zrekonstruované hale bývalé strojírny, ho připomíná trvale umístěný portrét. V průběhu 125 let svého provozu prošla továrna řadou proměn. Vyráběly se zde parní turbíny nebo cukrovarské stroje. Průmyslová činnost v areálu ustala až v roce 1990. Od té chvíle začaly stavby chátrat, ale současně svým géniem loci také přitahovali umělce i místní obyvatele. Opuštěná katedrála práce tak postupně odhalovala svůj nový kulturní potenciál. Zásluhou občanského sdružení Vaňkovka se v prázdných halách uskutečnilo množství koncertů, výstav, výtvarných workshopů a divadelních představení. Nastartovala se tak postupná revitalizace místa. V galerii se bývalá strojina proměnila v roce 2006. Zpočátku zde sídlila Vaně Galerie a od roku 2016 se do prostoru přestěhovala Fight Galerie. Ta se kromě pořádání výstav věnuje také edukační činnosti a budování sbírky umění 20. a 21. století. Prostor strojírny je nyní využíván k prezentaci výstav etablovaných autorů i umělců nejmladší generace. Díky řadě doprovodných programů pro širokou škálu návštěvníků je dnes bývalá továrna opět živým místem. Původní tovární areál tak slouží umění, setkávání se a rozvíjí dál potenciál tohoto místa.